Na součásti jsou použity kosmetické závity, které se ale nezobrazují. Ukážeme si, jak nastavit zobrazení kosmetických závitů. Zvolíme možnosti a v záložce vlastnosti dokumentu najdeme položku detailování a zaškrtneme stínované kosmetické závity. Druhou možností je kliknout pravým tlačítkem na popisy ve stromu historie, zvolit možnost detaily a zaškrtnout stínované kosmetické závity.